Ale bohužel my máme takovou dohodu, že pokud jeden nesouhlasí, tak to ještě neznamená, že ta písnička bude vyhozena. Pokud zbytek souhlasí, tak mám smůlu. A ta písnička se jmenuje Moderní děvče. Už ji hrajeme opravdu asi 30 let. Tak asi a je to na závěr taková... Tak ale možno, kdybyste k tomu natočili klip? Ano, moderní to ono děvče, je moderné dívka. Ale ono se to jmenuje Moderní děvče. Děvče! Jste mi nahráli, já se omlouvám. Já se omlouvám, my to máme rádi. Trapný pokus o vtip, já se velice omlouvám slovenské veřejnosti. My to máme rádi. Já jsem věděla, že si nemám dávat tuto pudrovou košelu. Pod chyba. Tak to je třeba můj takový, taková noční můra každého koncertu, který tu hrajeme jako poslední.